Zase je tu ráno. Je 10:15. Pomalu bych měla jet za chvíli. Protože jsme se domluvili s Viktorkou, že půjdeme do ateliéru ráno. Což jako domluvili jsme se, že ráno je v 11. Ale pořád je to hrozně brzo na nás. Takže jsem první v ateliéru. Meaning, že vybírám hudbu. Lighting, kind of. V stránkách školy máme psaný, že má knihovna do 5. Turns out, že prý jenom do 3:30. Takže v 4:30 asi. Z knihovny nikdo nebyl. Aspoň si pojdu. Potkala jsem nějakou paní, co táhla dítě na bobech po chodníku. Mind you, hned vedle je sníh. Like girl, rest in peace Bobby. Mega ASMR. Tady tenhle záběr je fakt ve špatné kvalitě, ale tím doufám, že jsme na videohovoru. Myslela jsem, že půjdu brzo spát, protože jsem odešla z ateliéru asi v 8, like slay, po 9 hodinách. Ale nikdo není doma a mám uklízet kuchyni. Teď mám službu. Není a to se nejlíp uklízí, když to nikdo není. A kuchyně je taky moje oblíbená služba. Nemám ráda podlahy. Get out of my kitchen! Oh, Nanny, you've hurt a rat's feelings. I think I can live with that. Je ráno. Asi 10:30. Jsem unavená. Včera jsem malovala do té míry, že když jsem odcházela, tak jsem měla odkrvenou ruku. Což nebylo fajn. Budu dneska malovat, ale asi trošku zvolním tempo. Je 3:45. Jdu do ateliéru. Včera se mi rozbila bota, takže dneska mám nízké boty. A v nich mám nízké ponožky, protože oni ještě barví černě. A já mám jenom nízké černé ponožky. Trochu je mezi na kotníky. Just walked away, ale já neodcházím. Já maluju dál. Je to 5 skoro, takže to ještě nejsem tak dlouho. Dělám stropy. A to za mnou. A není to Vicky. 20:39, done for the day. Sedím na zmrzlý lavičce a jede mi to až za 8 minut. Cruel. A mám na noze hrozně velký puchajř. One eternity later.
tady jsme po dalších hodinách práce. Je 21:21. Dobré. A schodu domů, protože jsem moc nejedla, takže potřebuji hamčo. Do ateliéru je asi 1. Oklouček. 12:45. Vidím bradu. Ještě se asistujem v Lidlu. Time to lock in again. Někdo něco udělal s přihlašováním do Spotify. Takže teď to nejde prostě přes QR kód, jako šlo předtím. Když tam napíšu moje údaje, tak mi to řekne, údaje jsou špatně. Nepřišla se zpožděním. 20 minut dřív. No fucking way. Máš melenou žvejkačku. Chceš? Možná potom. A nejdeme pustit Spotify. Vyzkoušeme. Pořád jsem na tom stejném obrázku. Zkouším novou proteinovou tyčinku. Proti obalu je to celkem scam, protože tam to vypadá, že ten vnitřek je že tekutej. Ale je docela dobrá. Vlogí se Vicky nikdy neměla pomelo. A já jsem přinesla náhodou pomelo, takže skončí kuři pauzu, tak dá taste test. To se samo loupe? Takže... Where have you been? Je 0:12 and we are still going. Vicky chce zamávat do vlogu. She doesn't hear us. 1 a.m. I'm still pushing. You wanna say something? It's 4 a.m. Bye. Dobrou noc. Já jsem přišla až v 6:30. Shame on me. Vicky, od kolika tady seš? Od 2. ráno, alebo 3. Nie, naštěstí nie. Ona odchází v 6 ráno a vrací se. Shame on me, no shame on Vicky. Čekaj, takhle nevypadáme jako vejce z tohohle úhlu tolik. Z tohle je. Já jsem se k tebe chtěla naklonit a ty jsi byla jako... Já? Co děláme? Malujeme. Yep. Teda už musíme mít hotovo. A my nemáme hotovo. Nebo já ne. Vicky, máš hotovo? Ani. Můžu dávat na YouTube. A můžu tam dávat prostý slovo. Are you planning to work for long today? Yeah. You? We'll see.
I don't know, I was thinking of maybe at some point. I guess I will drink coffee, but I was thinking of maybe try. We don't have coffee. We don't have coffee. I drink it all. But that was a look of a dedication. And I forgot to buy. But like, there's still time But you can to buy. buy. I mean, you can take coffee from the other studios. Go be there like, I came to your country to nothing but steal your coffee. Exactly. Maybe there's some weird stash here that I can find. Yeah. I don't think so though. You can try. Yeah, you can use dirt. They'll look the same. I drink everything. I found a really weird tea. What? Black leaf tea with cocoa beans. I mean, give it a try. Wanna smell it? It's really nice. Is it good? Yes, it's a nice smell. Like, yes, it's low-key weird, but like, yeah. I'll try it. Does anyone else want? Not yet, thank you. Kámo, je to, že vlastně jakoby dokážu odporovat ve velkém množství jako únavě. Je to super schopnost nebo super posraný? No, podle toho, jaká je situace. Vypadá mega obeseně. Jak? Obeseně, že by se obesí. A, oh. A little, no, jo. Teď ještě jak tam je ta černá, jenom jakoby částečně, tak to vypadá, že pak tam je ten provaz přesně. A je to na piču? I mean, mě byla máma. Ale mně se nikdy moc to oběšení nelíbilo, to nikdy nebylo jako můj choice. Ale jinak je to dobrý. Deset hodin. Je skoro 1 ráno a tak je asi -5 stupňů. Not a fan. Jdu na autobusík. Vicky ještě tam zůstává. Uklízíme, abychom mohli připravit pomalu klauzury a vystavit to. Konec semestru. Tak to rychle. Tak, Vicky, chceš něco říct? The woman was too stunned to speak. Perks of being a painter. Vymalovala jsem hodně ateliéru. Jsem pořád od barvy, ale jdeme domů, protože jsem unavená. Musela jsem znovu malovat další věci. Zapíjíme klauzury, měla jsem kofolu. Jsem doma, jsou 3 ráno. Objevila jsem se tak nějak jako na hospodě, pak v nějakém bytě, co není vedle bydle. Ale bylo to fajn.
klauzury úspěšně zvládnuty. Takže tak. A mám postel. Už nespím na matraci. Shoutout mamce. My birthday is over. Low-key serving. Bylo to fajn. Bylo to docela hodně lidí. Teď je tady prázdné, je to mega weird, protože je tady prázdno a uklizeno. To není obvyklá kombinace. Tohle bylo moje. Musím víc to vzadu. Point of view, bydlíš na vesnici. Poor guy. A nejdeme autobus ještě dlouho.